Vážení diváci, vítejte u dalších otázek z Kralupského regionu. Dnes vedle mě sedí host, který je zároveň mým redakčním kolegou, dále také aktivním sportovcem a dále také člověkem, který se zajímá o hudbu. Je to Jindra Kom a Jindro, já bych začala první otázkou, protože hudba možná některé naše diváky tak trochu překvapí u tebe. Hudba a ty, jak to začalo? Tak dobrý den. Tak s kamarádem jsme v roce 2006 založili kapelu Bratrstvo Luny. Nahráli jsme demo nahrávku Gotická duše, kdy já jsem se podílel na tvorbě textů, vůbec vizí toho alba. Spolu jsme dělali aranže, jsme si spolu dohromady naspívávali vlastně ty jednotlivé písničky a pak jsme zase se skupinou dalších muzikantů dali dohromady a vznikla demo nahrávka, která byla, můžu říct, docela úspěšná. A my jsme se rozhodli, nebo jsme cítili takovýto správný tvůrčí chvění v této tvorbě, která nás interně velmi naplňovala, pokračovat. Mm-hmm. Vaše hudební formace se jmenuje Bratrstvo Luny. Kolik má nyní členů? Řeknu to tak, že Bratrstvo Luny je tvůrčí tandem, který vlastně tvořím já a kolega Lord Darktet. Možná bychom měli zmínit i tvoji přezdívku nebo pseudonym? RX Tamo. V rámci Bratrstva Luny. Když jsme vydali tu naši demo nahrávku, tak jsme si vymysleli pseudonymy. My jsme chtěli zůstat naprosto v anonymitě, nespojovat tu nahrávku s našimi občanskými jmény. Dokonce jsme působili i tak, že jsme nechtěli identitu vůbec odkrýt. Jinže jak ta nahrávka získala určitou publicitu, začalo se o ní psát už v rámci České republiky, tak se objevily redaktoři, kteří tu identitu odhalili a prozradili to. Já musím říct, že s člověkem, který nás nejvíce naprášil do éteru, když to řeknu takhle, byl Petr Korál, hudební publicista, vlastně taková česká publicistická jednička, aspoň pro mě, a shodou okolností můžu říct, že Petr Korál bude moderovat festival Magická noc, o kterém vlastně se dneska budeme bavit. To je hlavní náplní dnešní diskuze nebo dnešních otázek. Kdy bude tento festival nebo tato kulturní akce, pokud to nechceš úplně nazývat festivalem? Jenom bych řekla, ta hudební akce se jmenuje Muzika Teatrum Magia a proběhne 10. listopadu v tomto roce. Tak co přesně se tam bude odehrávat, jaký styl hudební uvidíme, uslyšíme, co všechno budeme mít možnost zažít? Tak my jsme přišli s takovým velkorysým hudebně divadelním konceptem, že tady vytvoříme nebo pokusíme se v Kralupech uspořádat hudební festival, nebo nazvali jsme to přesněji takovým hudebním happeningem. Dark Indie Happening je takový to správný slovní spojení. A to by bylo potřeba určitě vysvětlit. Dark Indie Happening. Co si pod tím můžeme představit? Můžeme si představit hudbu nezávislou ve smyslu, že tady budou hrát kapely, které řeknou v uvozovkách nepase žádné mainstreamové vydavatelství. Je tady jedna výjimka české rockové legendy, gotik rockové legendy 13. století, která teda má svého, řekl bych, je stájovým koněm jedné velké nahrávací společnosti, ale to je spíše výjimka. Jinak tady přijedou kapely, které skutečně nepatří do toho hlavního proudu. A vlastně to Dark Indie Happening můžeme značit, nebo můžu to přeložit tak, že se jedná o hudbu autorskou, tvůrčí, s určitým filozofickým podtextem. Prostě jedná se o umění nebo o komunikování nějakých témat originálních i pro ty kapely, určitou atmosféru. Mm-hmm. Já, když jsem měla možnost vlastně vidět Bratrstvo Luny už dvakrát, jednou ve Futuru a jednou na Castle Party v Polsku, kde jste se účastnili vlastně takové významné gothic rockové akce, tak bych řekla, že vaše hudba nebo i ty tvoje texty se snaží předat nějaké poslání. Je to tak, jako snažíš se vždycky jakoby předat lidi, nějak poučit, trochu jako chtít, aby se ty lidi zastavili, zamysleli se nad tím? Tak poučit je takové slovo, který bych asi úplně nepoužil,
ale určitě pro nás je hodně, hodně důležitý ten textový obsah těch skladeb. Každá ta skladba nese určitý příběh, má určitý filozofický koncept a musím říct, že naši posluchači jsou velmi, velmi vnímaví a v těch písních se skutečně jako zrcadlí, řekl bych, mám na to takovou formuli, když takhle třeba odpovídám, že my se vracíme do minulosti, aby jsme pochopili současnost. Takže v těchto těch konceptech, v těch příbězích vlastně se odvíjí naše tvorba. A není náhodou, že se bavíme o magické noci Trubadurů a že i festivalový list, který u příležitosti tohoto festivalu jsme vydali, nese jméno Trubadur. Ten my tady máme vlastně, takže takhle to vypadá. Jsou to noviny, které jsou vydány přímo jako k této akci a budou teda k dispozici tady po Kralupech i po Kralupsku. Noviny Trubadur byly vydány u příležitosti magické noci. Když jsem přemýšlel, jak komunikovat vlastně ten obsah toho, co na tom festivalu budeme prezentovat, tak jsem stál před otázkou, protože třeba my věci, které děláme, tak hrozně lpíme na různých detailech i na grafice, protože to všecko tak pěkně do sebe zapadá, člověka to může oslovit komplexně po tomto dílo. Takže jsem přemýšlel, jak uchopit tu propagaci toho festivalu. No a protože studuju žurnalistiku, žurnalistika je mým velkým koníčkem a mám rád duch takových těch starodávných novin, tak já jsem si říkal, proč bych v této době, protože my jdeme takovou tou donkichotskou cestou, proč by člověk nemohl vydat noviny v době, kdy umírá třeba jedna undergroundová tiskovina za druhou a prakticky veškerá komunikace se přesunuje na internet. Takže šel jsem si za svým cílem, bylo velmi to bolelo teda to udělat. Nakonec ten obsah je 16 tiskových stran A3 a skutečně ten obsah dominuje nad tou formou. A musím říct, že už po 4 dnů distribuce těch novin, ty ohlasy jsou naprosto úžasný, protože my tu distribuci díky našim partnerům máme zajištěnou celorepublikově, tak zase nemůžu tady mluvit o konkrétních jménech nebo jakými kanály to jde. Ten náklad těch novin byl docela velký a i ten význam té akce, protože teď se bavíme vlastně na regionální bázi, ale ten dosah je určitě celorepublikový. Sjedou fanoušci z celé republiky a dokonce ten zájem nebo to míří na polskou scénu, která v této oblasti je velice provázaná s českou scénou. Takže kolik lidí se dá potom očekávat? Vím, že je to hrozně těžké se pro tebe teď říct, protože to je první ročník. Bereš to tak, že to je první a poslední ročník, takže naprosto výjimečná událost tady v Kralupech, anebo by si chtěl v tom pokračovat dál a udělat takovou jakousi tradici? Tak samozřejmě tradice by byla krásná, kdyby něco podobného se podařilo, ale ono to není úplně tak jednoduché si říct, vymyslet koncept festivalu a říct si, teď udělám festival, za rok udělám festival. Takhle ne, je to možná určitá taková vidina, která je někde podtextově schovaná jako určité přání, ale já jsem zvyklý se držet nějakého určitého cíle, udělat maximum pro to, aby si člověk řekl, jo, udělali jsme všecko pro to, aby ta akce třeba mohla být úspěšná, aby lidi zaujmula, aby na ní přišli. A je to samozřejmě hromada práce a já musím říct pro Kralupáky nebo pro lidi z té naší spádové oblasti na Kralupsku, že se nám podařilo pro tenhle ten dramaturgický koncept toho festivalu získat 13. století, který tady vlastně poprvé zahraje v Kralupech, což je i pro nás jako organizátory té akce velký úspěch, protože tato kapela je velice, velice specifická a nehraje na každé akci, kam je pozvána. Takže pro nás je to obrovská čest, že 13. kejbla na magickou noc Trubadurů. Jenom tě přeruším pro ty, kdo nezná kapelu 13. století. Jak by si přiblížil jejich styl, jejich tvorbu? Jsou to průkopníci gothic roku v České republice. Určitě hrají 25 let.
vlastně loni oslavili 25 let na scéně vydáním takového bilančního 2CDčka. A je to kapela, je to zajímavost i, že bratři Štěpánové, kteří tvoří to jádro té kapely, hlavně teda Petr Štěpán, který kromě toho, že dělá rockovou muziku, skládá i divadelní hudbu a napsal i knížky a tak dále, velice, velice zajímavá postava, tak to byly ještě za starého režimu, to byly tyhle bratři tvořili kapelu Hrdinové nové fronty, která byla dost kontroverzní punková kapela. Ty si vůči režimu dovolili neuvěřitelné věci, že já do dneška říkám, že ta kapela i v rámci určitý retrospektivy nebo její nahlížení zpět je ještě stále nedoceněná. Jo? Takže jsou velké osobnosti české rockové scény a gothic rock, ještě co je gothic rock, můžete si pod tím představit určitý mystický rock, kde hrajou svoji úlohu texty, určitá tajemně romantická atmosféra a v těch metaforách, které jsou komunikovány krz tu tvorbu, ovšem při takovém tom pronikání k jádru věci vlastně zjistíme, že ta tvorba se zaobírá dost podstatnými filozofickými myšlenkami. Určitě se nejedná o tvorbu povrchní nebo o takovou, u které by člověk nemusel přemýšlet. Takže jde do hloubky. A já bych tady možná zase použila to sloveso poučit. Poučujeme se z minulosti pro přítomnost a možná i pro budoucnost. Takže to takový návrat do středověku lehce tady u té skupiny a možná i bratrstvo Luny. Určitě v takovém metaforickém slova smyslu i 13. století čerpá z historie. A ono se postupně posouvalo, řekl bych, že tak 10-12 let pro tuto kapelu bylo stěžení náměty právě z, řekněme, ze středověku nebo z této fáze lidských dějin, když to poslední počiny kapely už oni nazývají gothic rockem pro nové tisíciletí a už se pohybují v těch chladných vodách Matrixu a tak dále, ale ta podstata, to gro, ta naléhavost, ta tam zůstává aspoň pro mě stejná, protože každý si samozřejmě uměleckou tvorbu někoho jiného interpretuje po svém, což je taky pěkný, můžeme takhle svobodně vnímat. No, mluvíme tady o magické noci, která nás čeká a možná diváci v tuto chvíli slyší, jak nám hřmí i dnes, takže to máme velmi tematicky. Koho ještě můžeme vidět na kulturní akci Muzika Teatrum Magia, která proběhne 10. listopadu? Tak já bych řekl v rychlosti, možná bych shrnul ty kapely, teďka jsme se bavili, bude tady 13. století, z Polska přijedou Artrosis, což je fantastická, skvělá polská kapela, Pluto and the Planet z Norska, krásný melodický rock a la Pink Floyd, můžu takhle nějak CDčko, musím pochválit, ano. Jednoduše přiblížit. Carpathia Castle z Mostu, skvělá česká kapela, která už funguje řadu let jako studiový projekt a v posledních letech se probudila k nebývalým aktivitám, moc se mi jejich tvorba líbí. A pak samozřejmě Bratrstvo Luny, pro které, nebo pro nás, to bude první koncert, první oficiální koncert. Pokud teďko, promiň, že přeskakuju, vynecháme hudební formace, kdo je pozvaný jako host? No. Teďka vlastně navazuju na tu otázku, abych z toho neutekl, takže jsme zmínili té hudební kapely. Celý to moderuje, jak jsem říkal, Petr Korál, hudební publicista, to bude moderátor večera. Máme umělecké kmotry, tady je zajímavost spisovatelku Jenny Novák a spisovatele, o kterém říkám, že to je vlčí guru, Jaroslav Monte Kvasnica, který vlastně celý život zasvětil vlkům, píše o nich nádherné knížky. A určitě je zajímavostí i pro diváky bude, že tyto dva spisovatelé, Jenny Novák nám v roce 2010 v Praze na koncertu křtila naše debutové album Get It, a Jaroslav Monte Kvasnica na loňském koncertu v Praze nám křtila Lobu Anteportas. A tyto kmotři přijedou do Kralup
aby oni pokřtili své nové knihy u nás v Kralupech nad Vltavou. A tady je možná i taková pěkná metafora toho obsahu vůbec té společnosti nebo těch lidí, té filozofie toho večera v tom, že vemte si třeba kapela si pozve nějakého kmotra, někoho, kdo je veřejně známý nebo mediálně propíraný, aby díky němu získali nějakou pozornost a upozornili na své album. Mm-hmm. A už ho v životě nevidí třeba toho kmotra. My Jenny Novák jsme pozvali z filozofických důvodů, z určité provázanosti i z respektu k tomu, co píše ona, jakým způsobem to píše, protože ty její knihy jsou psané úžasnou češtinou a jsou plné nádherných metafor. Mm-hmm. To samé Monte Kvasnica, jeho tvorba, když já jsem ty jeho knížky čet, tak jsem snil o tom, tak jsem se zasnil, řekl, to bych si strašně přál, aby to byl kmotr našeho alba, na kterém jsme pracovali v té době. Ono se to podařilo a s oběma jsme se stali přáteli, sledujeme navzájem naše kroky, empaticky sdílíme naši tvorbu a teď se tady zase sejdeme. Takže i v tom je tenhle ten festival jiný oproti třeba jiné produkci díky třeba tomuhle tomu příkladu, který jsem tady uvedl. Mm-hmm. Samozřejmě to nebude všecko na magické noci. Bude tady takový gotik rockový jarmark, jsme to nazvali, možná s nádechem trošku toho středověku v uvozovkách. Bude tady spousta šikovných lidí prodávat svoje rukodělné výrobky v rámci scény, ručně šité oblečení a tak dále. Možná bychom měli zmínit, že bude možnost vidět různé obleky, nebo takový, vypadá to trošku jako by karneval, nebo je takový jako návrat do toho, do té gotiky, protože to já, co jsem viděla na Castle Party, pro mě to byl jedinečný zážitek v tom, že nic takového jsem předtím nezažila. Tak možná to by si trochu mohl popsat, jak to probíhá, jaká je atmosféra takového alternativního festivalu. No, ta atmosféra je samozřejmě báječná, je určitě se na co dívat. Řekl bych, že ty fanoušci takový, ty, kteří jdou opravdu až do takové té uvolněnosti nebo maximálního se užití, říká se tomu ve světě dress code, že patří určité k oblečení, k určité třeba žánrové hudbě, i když tady v tomhle tom je samozřejmě obrovská svoboda, každý člověk k tomu přistupuje po svém, spíš bych řekl, že je to takový extravagantní karneval, takže je to takový pěkný, takže tady můžeme čekat velký karnevalový reje a doufám, že ty lidi přijdou tak, jak jsou zvyklí chodit na tyhle ty různý koncerty a že si tady dohromady si to užijeme a že Kralupy zažijou něco jiného, než na co jsou zvyklí při běžném každodenním životě. A vracím se k vám, milí diváci, pokud tedy 10. listopadu 2012 uvidíte v ulicích Kralup, Drákulu, Zombí a nebo Upíra, nebojte se a raději se přijďte podívat na magickou noc Trubadurů s podtitulem Muzika, Teatrum, Magia, protože určitě zažijete to, co jste ještě nezažili. Děkujeme za pozornost a těšíme se příště, na shledanou.